tak já si myslím, že můžu z pravděpodobností říct, že určitě mě tam uvidíte, ale je otázka, v jaký pozici, protože loni jsem tam byl jako spolukomentátor České televize a i tam ta možnost tam je letos, ale samozřejmě nejradši bych tam byl jako závodník, ale to vzhledem k tomu, že vrcholem sezóny je mistrovství světa a bude se to odvíjet podle výsledku a podle formy, tak to v tohle okamžik nemůžu. Mým idolem, co se týče závodníků generace Bjarna Dehlího, byl vždycky Vegard Ulvang, takže samozřejmě s ním bych si rád závodil. Naštěstí se mi to povedlo už za mý kariéry, ale víceméně jenom v exhibicí. Takže s ním bych si rád závodil, bohužel už nezávodí, věnuje se funkcionářský práci ve FIZE, takže ten nepřipadá v úvahu a z těch ostatních, tak samozřejmě Anders a Jürgen Aukandové, který oni vládli sezóně dálkových běhů, tak pokud bych měl závodit, tak bych tam vždycky chtěl mít na startu ty nejlepší.